Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je Ivan Kratochvíl. Takže Ivane, vítej zase. Děkuji. Po nějakém ne tak dlouhém čase tady u nás. Takže přeju dobrý večer a děkuji, že jsi přijel v tomto nevlídném počasí podzimním. Za tebou a za tvými posluchači vždycky rád. Krásný, příjemný večer všem, co sedí doma, v teple a ještě lepší krásný večer těm, kteří se vrací z Prahy, z té nádherné demonstrace, která tam byla. Já jsem teda viděl jenom chvilku, jenom to, že jsem tady vysílal, takže uvidíme potom, se budu muset podívat někde na nějaký záznam, nebo to, snad to tady někde najdeme. Ivane, prosím tebe, máme 17. listopadu, proto jsme, ano. Protože my jsme na tom oba dva stejně. Takže, co pro tebe znamená 17. listopad se zkušenostmi, který máš teďka v posledním roce a tři čtvrtě? 17. listopad pro mě je strašně rozporuplné datum. Protože 17. listopad, tak jako se slavil a má se slavit od začátku, je Mezinárodní den studentstva, je to na památku na to, abychom nezapomněli, že na našem území byl režim, který zavíral vysoké školy, že tady byl režim, který zakazoval lidem vzdělání, který zakazoval původnímu obyvatelstvu, které tady je už od nepaměti, pracovat samo na sebe a ve prospěch sebe, svého národa a své země. To je pro mě 17. listopad. Ano, protože tam bylo zastřeno 7 studentů, další tisíce byli do koncentráků zavřený, kteří to nepřežili. Jo, takže ano, tenhle ten svátek nebo památný den, protože to nebyl svátek, tak jsem si vždycky připomínal právě jako statečný odpor proti okupaci Československa, proti okupaci Prahy, protože Česká teda jenom, protože Slovensko už bylo samostatný hned, jak sem přišli. A 17. listopadu 89, jak jsi se na něj díval? Tehdy a teď. Tehdy s vytřeštěnýma očima řekl jsem, co tam v té Praze zase blbnou. Doslova a do písmeny. Na ten den nezapomenu, seděl jsem v autě, vracel jsem se z dovolené ze Slovenska s ženou a s dětma a v rádiu jsme slyšeli, že se cosi děje v Praze a říkám, proboha, co tam ty Pražáci blbnou. Oni opravdu nevědějí, co roupama dělat. A pak ty následky, které přišly, ty další dny, tak jsem se chytil za hlavu a nevěřil jsem tomu, že může někdo takhle demontovat prostě stát. Když ta armáda fungovala, my jsme jako protivzdušná obrana byli v podstatě, řekněme, když to přeženu ve válce, my jsme opravdu my a pohraničníci hlídali nedotknutelnost hranice. Provokace, úlety letadel, prostě protiprávní jednání se zachycovalo hned v počátku a o to jsme tam byli my a sloužili jsme velmi dobře. Já když jsem potom dál se dostal ve svém kariéře až na vojenskou akademii, na jeden z kurzů, tak mým spolužákem byl kapitán americké armády, nevím, jestli už jsem to říkal, tak jsme se u druhé láhve whisky jsme se začali bavit o těch našich zkušenostech. On mi řekl, že jako naše protivzdušná obrana byla velmi dobře oceňována, že v podstatě z nás měli velký vítr. Že na nás by si vylámali zuby, nebo pokud teda by vyhráli, zvítězili, takže by to stálo spoustu sil a životu. Takže já, jakožto profesionál, si svých kolegů učitelů velmi vážím, protože to ocenění bylo ze strany, řekněme, potenciálního nepřítele, člověka, který byl naopak zase připravovaný na to, aby se mnou bojoval a přiznal, že opravdu jsme byli na velmi vysoké úrovni.
Když to porovnáme s armádou dneška, tak jsme každému akorát pro smích. No, je to tak. Ale to jsem utekl od 17. listopadu. Ne, ale máš naprostou pravdu, protože každá armáda, každý stát si dělá armádu nebo buduje armádu a platí armádu na ochranu svého území a svého lidu. Ano. To je v podstatě... Měl by. Tak to historicky to vždycky ano. bylo. Potom, když byly kolonie, tak se samozřejmě těch kolonií dělali armády, které šly proti vlastnímu lidu tak. a museli poslouchat kolonizátora, který mu na tom lidu té skolonizované země záleželo asi tak jako mrtvý mu zimník. No, on z nich potřeboval dostat zisk. Drancoval to bez nože, že jo? A takhle jsme teďka dostopadli. Ano. Jo? Jinak já jsem teda 17. listopadu přímo ten den 17. listopadu, tak jsem byl ve Střížně, protože my jsme jako externáci podělali pro Českou televizi, pro motoristický ten magazín, tak tam dělal Luděk Brábník tehdy, tak my jsme točili všechny rally tady na českém území a dělali jsme z toho takový filmy, oni si z toho potom vybrali, co potřebovali, nám to zaplatili. Takže my jsme dodělávali jsme právě 17. listopadu, bylo to asi v 1 hodinu v noci, kdy jsme tam seděli v Střížně a dělali jsme tam ty konečné úpravy, než to odešleme. A přišla tam manželka Ládí, to je kameraman to byl, no a říkala, hele, puste si Hlas Ameriky, něco se tam děje v Praze. No tak to bylo 1 hodina, jak jsme si to pustili, no a slyšeli jsme, že tam byl nějaký mrtvý a takovýhle věci, že jo. No a já mám dojem, že to byl pátek. Já nejsem si tím jistý, jestli pátek nebo sobota. Vím, že druhý den jsem tam jel do té Prahy, no a tam jsem se dozvídal všechny ty podrobnosti. Ivane, jak jsi se díval na 17. listopad a na to po několika dnech, po několika týdnech? Jako tenkrát v tom roce? Tenkrát v tom roce, no. No, nechápal jsem to, byl jsem vyděšený, protože najednou se přestali dodržovat zákony, přestali se dodržovat předpisy. Měli jsme problémy především s vysokoškolákama udržet morálku, aby jsme fungovali tak, jak fungovat má. Mluvíš o armádě. Mluvím o armádě. Mluvím o svým oddíle, na kterým jsem, já jsem mu nevěděl, já jsem tam byl jako inženýr. Takže tam to bylo to, protože tam prostě budeme domů, jo, takovýhle ty prostě výkřiky. Byli to především vysokoškoláci a ten největší aktivista, on pambu, já vím, že ty jsi sice to, ale říkám pambu, má smysl pro humor, tak tenhle ten aktivista, který nejvíc jako tam prostě šel proti smyslu armády, že armáda je na nic a že rozpustíme to a jdeme domů, tak ten pak po měsíci, po dvou, jsem ho našel na armii, jak sedí zkroušené, jak to, tak mu říkám, co je. Říkám, dostal jsem papír, oni mi zrušili, protože mě zažádano o byt z limitu UVKSČ. A mu zrušili byt. Samozřejmě, protože zrušili, že tenkrát se zrušili všechny tyhle ty výhody. No tak si říkám, no vidíš chlapečku, no tak jako na jednu stranu využíváš tady těch věcí a vlastně kousel do ruky, která ho krmila. Já z mého pohledu jsem to bral jako takhle. Armáda je věc, voják má za úkol poslouchat velitele. Velitel má zodpovědnost za své vojáky a tohle to prostě jde, nebo mělo by jít, ale ve funkční armádě to tak jde a funguje až nahoru. Od toho je nejvyšší velení, aby to pak srovnalo s politiky, aby to fungovalo. Protože v armádě bez absolutní důvěry nelze fungovat. A politika bohužel s důvěrou zachází velmi špatně. A tohle to prostě se musí nějakým způsobem srovnat. Takže armáda nemá sloužit jedné politické straně, ale musí sloužit státu, musí sloužit národu, musí sloužit zemi. Lidem, ano. A pokud někdo tohle nerespektuje, tak přijde o armádu, přijde o důvěru lidí
a pak ho buď drží někdo zvenku na bodácích někoho jiného, anebo skončí. Hmm. Já jsem teda ten listopad přivítal s nadšením, protože já třeba nesměl mít pás. Jo, mě dcery já taky tady, že si jezdili lidi k moři do Bulharska a na tam a na Balaton, já jsem nesměl, nikam ani na ten Balaton mě nepustili. Mě taky ne. Takže jsem to docela přivítal, podílel jsem se na budování občanského fóra, podílel jsem se ze začátku vší silou na tom, že tady a varovali mě moje maminka a moje tchýně, můj strýc, ty mě varovali a já jsem říkal, tehdy si to pamatuju jako dneska, Ivane, já jsem říkal, tak špatný režim, jako byli komunisti, už přece bejt nemůže. Nic horšího už nebejt nemůže. Byl jsem naivní a hloupej. Mm-hmm. Ti starší, moji rodiče a strýc, tak ti měli pravdu. Protože já jsem totiž prozřel velice brzy. A bylo to, myslím, v dubnu 1999. Jo, 90. V listopadu, to je jedno. V dubnu 90. Hned potom. Mm-hmm. Protože tehdy prohlásil Havel, že nejsme jako oni. Vytvořil komise, které prověřovali ty bývalý STBáky a vyšetřovatelé. A já jsem se s hrůzou dozvěděl, že dva ze tří lidí, kteří mě vyslýchali tam na, tom, na té Bartolomějské, takže prošli těma prověrkama. A Havel tehdy prohlásil, nejsme jako oni. A já teďka řeknu sprostý slovo, když jsem se to dověděl, v dubnu 90, tak jsem říkal, tak teda běž do prdele. A přestal jsem tomu věřit. Pak jsem sice za občanský fórum byl zvolen do zastupitelstva a snažil jsem se ale dělat věci pro lidi. A všichni, kteří mě znají z toho Brandýsa Boleslavy, tak vědí, že když se potřebovali lidi, oni mi tam říkali, že jsem takový místní brandýsko-boleslavský ombudsman. Protože se, když lidi měli nějaký problém, tak se celou tu dobu, za celý ta leta, co jsem tam byl, obraceli na mě. Protože věděli, že se za něj vždycky budu prát a budu dělat bugr. Ale dneska, po zkušenostech, které tady máme, tak 17. listopad 1989, Ivane, pro mě znamenal hrob a smrt československého státu. Zatím to k tomu spěje. Československo neexistuje. Ten už zabili. To už zabili. Teď se snaží zničit i Českou republiku jako suverénní stát. To teď pro mě symbolizuje 17. listopad 1989. Po těchto těch zkušenostech. Nikdy bych nevěřil, a ty taky ne, že tady budou 50. léta politické procesy, gestapácký prohlídky doma, vybourávání beranidlem bytů u lidí, kteří nic nespáchali. Dneska tam nechodějí lidi v kožených kabátech a hučkách, chodějí v černých hadrech, jak piráti, ale jinak se nic nezměnilo. A obličej schovaný v černý masce, aby nikdo nevěděl, kdo to je. To je přesně tak. Jo, takže jestliže já jsem byl za minulého režimu perzekvovanej, protože jsem říkal pravdu, tak teď je to totéž. Mm-hmm. Tak jak můžu oslavovat 17. listopad 89, když nám přinesl tohleto? A nějaký ty řeči o tom, že nám byla revoluce ukradená, Ivane, věříším, tím předtím, že nám byla ukradená revoluce? Ne, tenhle ten státní převrat byl velmi dobře připravený a je to velmi dobře provedená operace tajných služeb. Nic víc, nic míň. Zapomeňte na studenty, zapomeňte na nějaké zedmutí národověckých sil. Byla to dobře připravená operace. Dlouhodobá operace. O tom, že bude Havel prezidentem, se vědělo už od léta 88. Uh-huh.
My jsme to nevěděli samozřejmě. A dneska myslet si, že ty demonstrace tehdy něčemu napomohly, to byl jenom kolorit. To byl jenom divadlo. To bylo divadlo, aby lidi byli schopni přijmout tu zásadní změnu směřování země. Protože to nejdůležitější, proč to všechno bylo, byly ty obrovské majetky, které tady na našem území byly a které v podstatě nepatřily v uvozovkách nikomu, protože patřily státu. Ano, tam byly záměrem celého toho byla změna geopolitické situace, co ano, si můžeme povídat. Proto taky jsme se z 10. místa na světovém žebříčku, jakožto vyspělého státu, dostali až tam, kde jsme. Asi na 56. místo mezi rozvojové země. 156. Dokonce už. No, no vidíš to. Jako no, před náma jsou africké země v tomhletom směru. A právě proč o tom hovořím, Ivane? Myslíš si, já jsem podporoval svolávání demonstrací. Já tvrdím, že čím mohutnější demonstrace, tím větší signál, pan premiér má rád signály, signál té naší vládě, že to nedělá dobře s lidem. Ale myslíš si, že ty demonstrace svrhnou vládu, že oni se jich začnou bát, že dají demisi, protože jinak to nejde? Ty demonstrace jsou důležité. Ano, to je dobře, je strašně dobře, že proběhly a jsem strašně rád, že tam bylo tolik lidí, že to nejde spláchnout ze stolu. Je to strašně důležitý. Je to opravdu signál a je to velmi důležitý signál. Řeknu to ještě jednou, je to velmi důležitý signál, ale tady se nebavíme o vládě nějakou Petra Fialy nebo kohokoliv jiného. Tady se bavíme o lidech, kteří rozhodují z geopolitického hlediska o příštím, řekněme, uspořádání Evropy jako takové. Pokud bychom se neozvali, tak jsme... Já nevím, na chvostu. Což pak na chvostu, ale tak jsme nějakým... Kolik má Bundesrepublik Deutschland spolkových zemí? Tak už nebyli 17. zemí. 17. 18. protože nás nevemou jako to, ale roztrhli by nás vejpůl. No, Morava zvlášť a Böhmen und Mähren, tak by bylo Böhmen a bylo by Mähren. Ano. Takhle máme šanci, že zachováme svoji samostatnost. A pokud tito lidé v pozadí se rozhodnou, že dostaneme šanci, abychom prokázali, že můžeme být samostatným státem, musíme mít více jak 15 milionů obyvatel. To znamená, že Česká republika jako taková nemůže existovat. Česká republika v tom rozsahu, jak momentálně je, je z obecných principů, z platnosti obecných zákonů nesamostatná. Prostě není schopná splnit všechny atributy k tomu, aby fungovala jako samostatný stát. A jak je to možné, že teda funguje Rakousko, který je menší než nám? Nefunguje. Maďarsko, který je nefunguje. Menší než my? Nefunguje. Tam jsou věci, které jsou řízeny zvenku, ze zahraničí. Tak to je všude. Ano. Jo? A pokud bychom měli mít, říkám, pokud bychom měli dostat tuhle tu šanci, musíme mít víc jak 15 milionů obyvatel. Taková Ukrajina, která měla 45 milionů, dneska má 35, na to obrovský území, tam prostě došlo k obrovskému vysídlení, tak ta od začátku jakožto projekt, ona vznikla jako projekt. Ano, jako projekt, ano. Takže tenhle projekt v podstatě se končí k závěru. Účel projektu, to znamená vysát dané území, co to jde, byl víceméně splněn. Tam už není co krást, tam už není co brát. Kromě toho, co se transportuje přes Ukrajinu. Takže v podstatě tam už jediné, co je potřeba, tak je vyhladit obyvatelstvo. Protože když si to vezmeme z hlediska ne 15, 5, 10 let, ale z hlediska dlouhodobého, nějakých 30, 100, 300, 500 let, tak je to území, které přicházelo z rukou ruského impéria do rukou Poláků, byla tam chvíli nadvláda Chazarské říše, ale většinově
jsou to Rusové. Rusové, kteří prošli nějakým, řekněme, specifickým vývojem oproti zbytku ruského impéria, takže jsou tam nějaká specifika a ta specifika byla samozřejmě uměle podporována, byl tam zaveden umělý jazyk, vzalo se v podstatě jedno z nářečí a postavila se jako úřední řeč. A pracoval se na tom ne několik let, ale to je v podstatě s tímhletím začal generální štáb Rakousko-Uherska, jo? Když musel vyřešit problém, co s Haličí, kterou měl obsazenou. Takže tohle všechno v podstatě už končí a tam je to třeba nějakým způsobem vyřešit. Bohužel nenásilné řešení nebylo dovoleno, nebylo připuštěno. Na geopolitické scéně prostě ty velcí hráči řekli, jestli to chcete, tak si to vemte, ale zadarmo to nebude. Takže tam došlo k tomu střetnutí, ke kterému tam momentálně dochází. Bavíme se o 17. listopadu, tak právě to obcházím takhle obklikou, protože abych do toho nezabrousil, protože je to téma, řekněme, citlivý, ale jsem toho plnej, proto to ze mě takhle vypadlo. A jinak vznik Československa byl taky umělým konstruktem, protože my jsme vznikli jako mnohonárodnostní stát, což nebylo normální. A vzniklo zásluhou prezidenta Wilsona a ten právě měl jednu jedinou tezi, protože už tehdy Spojené státy chtěli ovládat tak, jako ovládají teďka Evropu, tak už tehdy po první válce a oni potřebovali rozbít velmi silné Rakousko-Uhersko, protože to byla největší mocnost v Evropě, tak ho potřebovali rozbít a přitom potřebovali udělat státy jako Československo mnohonárodnostní, protože tady byli Češi, Moravané, Slezané, Slováci, pak byli Východoslováci, to byli úplně Rusíni tam byli, byli tady Němci, byli tady Poláci. A Židi. Samozřejmě Židi jsou všude. Takže to byl mnohonárodnostní stát, u kterého se předpokládalo, že ten stát nebude klidný, že tam budou tyhle ty národnostní rozmíšky. A je jenom, taky to bylo vidět na tom, za první republiky, dneska se jí klaníme, ale můžeme vidět, že za první republiky byla průměrná životnost jedné vlády asi 17 měsíců. Tolik se jich tam střídalo, že jo. Taky se vystřídali tři během jednoho roka. Takže to bylo taky vlivem tohodle toho. No a vznikli jsme právě kvůli tomu, zaprvé, aby se rozbilo Rakousko-Uhersko, protože z toho měli strach, a za druhé proto, aby tady udělali klín mezi Rusko a Německo, protože Američani a Britové, Anglosasové, se obávali, šíleně se obávali eventuálního spojení Ruska a Německa. Hospodářského. Toho se boje do dneška. A boje se toho do dneška. Proto taky jsem se dočetl, na naší vlajce je ten modrý klín. My jsme byli klínem do toho eventuální spolupráce Ruska s Německem. My jsme potřebovali, oni potřebovali udělat tady nárazníkový pásmo. Pak jsem se učil ve škole, že ten modrý klín, že to červený, bílý, Čechy, Slovensko, modrý klín, Morava a takový, ne, to bylo prej, jsem se teďka dočet nedávno, takhle kvůli tomuhle tomu. A jinak, co se týče 17. listopadu, Ivane, jak jsi potom vnímal to, co se potom dělo následně? Téměř okamžitě šlo skokově nahoru ceny, třeba máslo, já si pamatuju, že první bylo máslo, který vylítlo strašně moc nahoru, že se kupovalo lacině a jezdilo se do měst prodávat, protože na tom lidi vydělali. Tyhle ty věci šly mimo mě, protože my jsme pořád ještě drželi hotovostní systém protivzdušné obrany státu jako takový, protože ta obrana státu jako fungovala ještě, zvlášť ta protivzdušná. Takže já jsem byl furt zavřený v kasárnách, nicméně jsme se dostali jedno období, když
začal mluvit Klaus o utahování opasků, tak tam tak našla, tak začala šílená inflace. Ano. Takže jsme se dostali do stádia, protože lidi tenkrát dostávali výplatu kolem 5. my až 15. že za těch 10 dní my jsme v podstatě najednou byli bez peněz a my jsme nebyli schopni platit ani nájmy ve služebních bytech, jak šla v inflace šíleně nahoru. Jo, takže to bylo opravdu divoký. To nebyly to jednoduché doby. Nicméně přežili jsme to. Přežili jsme to. Tak oni lidi přežijou všechno. Jo, někteří tady zahynou, ale jako lidstvo jako takový přežije všechno, přežilo by atomovou válku, jo. Mezi náma. Otázka na jaké úrovni. No. Otázka je na jaký úrovni. Ale já, když se bavím o tom 17. listopadu, jakým způsobem, teď to beru z hlediska mojeho, ne tvýho jako vojáka, ty jsi byl v jiný situaci, ale jakým způsobem si vnímal lidi, kteří se postupně dostávali k moci, o kterých už tehdy jsme věděli, že to není zrovna nic moc ořechovýho. Hele, ta armáda opravdu dlouho fungovala jako dobře. To byl tak dobře postavený systém, že tyhle ty vnější tlaky se tam hned jako neobjevovaly. Začalo se to projevovat až v okamžiku, kdy byly rušeny útvary. Jo, když se začaly rušit útvary, kdy najednou lidi, kteří v podstatě celou svoji perspektivu dali ve prospěch státu, protože my jsme šli do armády s tím, že prostě hold v té armádě budeme do těch 55, tam nějaký, že mě to nebaví, tak jdu pryč, to nešlo. To byla opravdu svým způsobem uzavřená společnost. A jakmile se začaly rušit útvary, tak se začaly objevovat různí rádoby podnikatelé, kteří na tom chtěli vydělat. Jo? Takže úplatky, kamarádičkovský, různý projekty a víceméně se to projevovalo většinou negativně, protože například takový zásahy pana Kalouska, co by ekonomického náměstka ministra obrany, to bylo něco šíleného, ten tam udělal šílený věci. Pak vymysleli takovou věc jako centralizovaný systém dodávání všeho. Takže přijel chlapík z firmy, která to v uvozovkách vyhrála, Zemana Zeman, a zeptal se provianťáka, kde bereme chleba, a šel udělat smlouvu s místním pekařem, že nám může dodávat chleba. Rozdíl mezi tím byl akorát to, že oni na to měli nějaký provize. Ano, že to bylo dražší. Že to bylo dražší. Takže takový tlaky, jako například rušil jsem, to už jsem byl na brigádě, jako náčelník, který rušil jsem auta, protože se snižovaly počty, tak jsem rušil auta. Asi 40 Tater se rušilo, tak přišel chlapík, vyhrál výběrový řízení na to, že smí zrušit auta. No dobře, tak když chce někdo šrot, tak ať si ho veme, jako nechat to, tak nemusím ho já odvážet někam na šroťák, ať si to převezme. No ten byl říčnej, když viděl ty auta. No lidi byli úplně v pořádku. Ne, já jsem mu opravdu dal ty uježděný Tatry, které byly ty, co byly v NZTech v pořádku, jo. Tak ty jsem dal do provozu a ty, jo. Co byly v provozu, tak jsem nechal očesat z nich všechno, co bylo dobrý. Aha. A dostal opravdu braky, protože to šlo na zrušení. No ten se mohl posrat, ten prostě takhle jsem do dneška neviděl někoho, kdo by byl takhle říčnej s naběhnutýma. A viděl jsem toho dost v životě. No, protože dobrý auta. No ne, tak on musel někde asi dát velký prachy jako úplatky, už to měl někde prodaný. A najednou zjistil, že, jako, že opravdu dostává šrot jako šrot. No, je to tohleto, co jsi říkal, prosím tebe, Ivane, na to, na působení pana Vondry, který tady, ono to už bylo před ním, ale on to dotáhnul dokonce, kterými se zrušila branná povinnost za pana Vondry, zrušila se v podstatě vojenská základní služba, utvořila se ta naše operetní profesionální armáda a teďka se omlouvám všem vojákům v činné službě, ale těch je asi 6 000, jestli se nepletu.
No, papírově 30, no. Všechno dohromady. Všechno dohromady, ale těch, kteří opravdu jsou schopni bojovat, je asi 6 tisíc. A to jsem se dověděl zase někde jinde. Tamto ostatní jsou všelijaký úřadové. A jinak, co říkáš právě na to, na tohleto zrušení té naší armády a branné povinnosti a základní vojenské služby? Tenhle ten akt dneska ze svého pohledu, můžu říct, že přesně to je ten bod, kdy jsme se ze suverénního státu stali kolonií. Ano. To je ten signál, to je přesně ten bod zvratu, kdy se ze suverénního státu stala kolonie. Protože suverénní stát je suverénní proto, protože jeho obyvatelé jsou schopni na obranu svého území a svých zájmů vzít do ruky zbraně, jsou na to vycvičení, jsou na to připravení a jsou vytvořený systémy k tomu, aby byli schopni to udělat na odpovídající úrovni. Tímhletím okamžikem v podstatě jsme byli zbaveni možnosti dát těm, teď to řeknu možná trošku vulgárně, těm fotrům, aby možnost, aby když se namíchnou, že ta vláda nedělá, co dělá, nebo že ten soused se začne chovat ne jako soused, ale jako agresor, aby zvedli zadky od piva a vzali do ruky tu flintu a šli bránit svoje rodiny, svoje krky, svoje děti, svoje území. Tak, jak to v 38. udělali naši pradědové. Jo? Ano, ano, já si pamatuju, že tam byly demonstrace, kde... Dejte nám zbraně, my půjdeme na ně. Ne, dejte nám zbraně, dali jsme si na ně. Jo, dali jsme si na ně. Jo. Dali jsme si na ně, protože samozřejmě stát nemají nejpříjemné nezdaní, že jo? A tam se tenkrát chtělo bojovat. Opravdu tam to nadšení bylo ohromné. Ale vrátíme se teďka k polistopadové politice. Já jsem potom nestačil zírat, já jsem říkám velice rychle vystřízlivě, jo? A nestačil jsem zírat, jak se tady objevili nejenom zázrakem, jak se tady začalo masivně zásluhou pana Klause staršího, jak se tady začalo masivně rozkrádat to národní bohatství, které tady budovali naši předkové v podstatě od 18. roku. Mm-hmm. Přetrvalo to Němce. Jo, nepřežilo to 360 tisíc našich lidí, že jo, okupaci, tedy protektorát, ale zůstalo nám to tady. Něco nám rozbili Američani, ale zůstalo nám to tady, my jsme si to opravili. A teď? Si, co na to? Já jsem tomu nechtěl věřit. Já jsem úplně steky skřípal zubama, když jsem se třeba dověděl, jak pan Klaus velebil toho zloděje té námořní flotily, jak on se jmenoval. Jo. Teďka si žije na Bahamách někde. Ano. Viktor Kožený. Kožený. Víc takových kožených. Jo. No, co jsi na to říkal? V té době. No, v té době už jsem měl vytřištěný oči a hledal jsem, jak uživit svoji rodinu. No. Jo. Takže jsem... Protože můj útvar byl delimitován na Slovensko. Já samozřejmě jakožto Čech, už se začala řešit národnostní otázka, takže já jako Čech jsem zůstával tady. Takže jsme předali techniku Slovákům s tím, že my ještě ji odpravíme do Bratislavy. Takže tu jsme tam převezli, kluci se mi vrátili, já jsem to teda tady organizoval, takže já jsem poslední 3 dny nespal, takže mě velitel nechal tady a dceru vyspat. A pak jsem si musel hledat práci najednou, protože v armádě práce nebyla. Tenkrát přijel velitel divize. Oni se propouštěli, ano, důstojníci. Se propouštěl, no. Přijel velitel divize, já jsem byl inženýr oddílu raketového a nabídl mi funkci na letišti buď v Žatci, anebo na letišti v Českých Budějovicích. Říkám, ale já jsem raketák. Můžete si vybrat, půjdete do Žatce nebo do Českých Budějovic. A nebo do civilu. Hmm. No, tak jsem šel do Žatce. V Žatci jsem dostal přidělený byt. Ten jsem si vymaloval, připravil.
začali jsme, objednali jsme stěhovák, že se budeme stěhovat do Žatce a v pátek jsem se měl stěhovat a týden předtím v neděli ušatý ministr Dobrovský, takový mrňavej, ano, do TV Nova, myslím, tenkrát prohlásil, že ruší letiště v Žatci. Hmm. 5000 lidí? Hmm. Nikdo o to nevěděl, ani velitel základny. Takže v pondělí jsem přijel do práce, seděl jsem v předpokoji u velitele základny, držel jsem mu dveře, aby tam nikdo nelez a velitel základny volal od čerta k ďáblu, je to pravda, není to pravda, co s lidma a tak dále, co se děje. No a pak svolal teda celou základnu, velitel pluku svolal svůj pluk, no a oznámilo se jim, že se to ruší. Tečka. To bylo ze dne rozhodnutí, ze dne na den. A pak jsem se dozvěděl, proč. Protože Vendy Václav Vašek, plukovník, pilot s velkým P, mám ho strašně rád. To je prostě, ano, to jméno já znám, ano. Pilot par excellence a velitel par excellence. Tenkrát bylo ve Fineborough, tam jsou, jestli je to každý dva roky, nebo to je tam air show, tak se chtěli předvíst, protože tenkrát se soutěžilo o titul Tygří letka, tak naši piloti prostě, že jim ukážou, že něco umí a opravdu ukázali. Jsme tenkrát měli MIGI 29, mimochodem ty lítají do dneška i na Ukrajině ostře a Tu-154 letělo s civilním odpovídačem a tyhle ty dvě MIGINy 29 letěly s ním jako ve skupině, jako ve spárce. Podle papíru měli doletět do Belgie, tam dotankovat a pak přeskočit do Anglie. No a oni dokázali nemožné, oni to přeletěli na jeden zátah. Obrovský úspěch mezi pilotama a obrovský zděšení na velitelství NATO. Ano. Protože MiG-29 takhle daleko papírově doletět nemohl a oni jim ukázali, že může. To znamená, že byli schopní napadnout velitelství protivzdušné obrany NATO v Anglii. Takže okamžitě přišel Befel z politického řešení, zrušte tohleto letiště. A tohle letiště tam bylo od první republiky. To letiště geograficky je ideálně posazený, protože je na vršku, je tam minimální srážková činnost jo, dlouhodobě, takže je to ideální místo pro výstavbu letiště jako takového. Kdybychom si chtěli postavit kosmodrom, tak je to ideální místo pro postavení kosmodromu. Dneska tam máme zónu Triangle, kde jsou postaveny výrobní haly, kam se svážejí lidi z Chomutova, z Mostu, ze Žatce a je tam spousta ubytoven, protože tam makají Ukrajinci, Rumuni a další to. Místních málo, jenom proto, aby už tamto letiště jsme nikdy nemohli znova postavit. No, teďka jsem se zase dozvěděl, Ivane, zeptám se ti, ty máš informace, že my jsme museli nakoupit ty F-35 právě proto, protože Ukrajinci už v podstatě nemají letiště, letectvo, to už je vybitý, takže my jim dáme ty gripeny, prej dáme Ukrajincům. No, co se týká letecké techniky, v zóně speciální operace neboli ukrajinské války, tak Ukrajinci měli zhruba nějakých, netáhejte mě za to, zhruba nějakých 130 letadel. V současné době je evidováno, že bylo sestřeleno 350 letadel sovětské výroby. To znamená, že ve všech státech, které jsou postsovětské, kde se ještě nacházely MIGI, 29, Sučka a tyhle, tak už není co dodávat, už není co těm Ukrajincům dávat, už tam prostě sile těch letadel nic není, takže už se musí přistoupit na
to, že se otevřeně HOD přizná, že podporujeme, tak jako už se otevřeně přiznává, že podporujeme s pozemní technikou, protože už i ta došla, už to všechno rozmlátili, tak teď už je to to samé i s leteckou technikou. Takže ano, dělá se to tím, že tady to, co funguje, je zaběhlý, tak se pošle tam a HOD máme možnost to doplnit něčím jiným. Doplňujeme to letadlem, které není zrovna, řekněme, dobře udělané, je strašně drahé a na to, jak je drahé, to zas toho tolik neumí. Líbil se mi Koller, který to řekl na plná ústa, teď nevím kde, kde prostě on ty TTDčka má naučený, jako je to prostě člověk, který se tím živil, takže no, to má v palici. Má. Takže to řekl na plná ústa, že je to letadlo, který mu bouchala munice za létu jenom proto, že letělo, což je šílený průser. To je něco takového, jako když naši se snažili z Alky udělat bitevník, tak to, nakonec to spadlo taky. Takže není to zrovna povedené letadlo. Ovšem je to letadlo, které vyrábí správný výrobce, je to od správného dodavatele, takže si to koupíme. Navíc je to typ, který je starý 35 let konstrukčně. No ono to chvíli trvá, než se ten vývoj udělá, no a tak toto nejmodernější ti nebudou dávat, že jo. A přitom jsem četl, že to je letadlo, který má mnohem horší manevrovatelnost, než mají Gripeny, protože ono nemá takovou obratnost, jo, že to vůbec není letadlo, ta stíhačka, ten F-35, na obranu, ale vyloženě na útok, to znamená dostáhnout rychlostí, prsknout rakety nějaký a odlítnout. No, stíhačky jsou dělané na vzdušný boj, to znamená někam se dostat, no, někde patrolovat a střílet po letadlech. Ale tyhle ty se tady není neotočej. No, neotočej. Oni, já ti to řeknu asi takhle, oni jsou natolik rychlí, že na ruské straně jsou bombardéry, kterým uletěj. Bombardéry. Tu-160, strategický bombardér, když zapne forsáž, tak této stíhačce uletí. To jsem nevěděl. No vidíš. Takže jako... Dobře. Nebudeme řešit tady... No, nebudeme řešit tu, že jo. Ono to je v podstatě, co si budeme povídat, pořád dokola. Novinka. Já jsem tady kdysi říkal, že Rusko vždycky už od dob v pádu Mongolů a těch, tak čekalo na generála Zimu. Protože žádný stát, žádný národ na světě, kromě vyloženě severských států, není třeba Finové, jsou na to taky dobře připravený, ale ty útočníci nebyli. Vždycky tam ztroskotali v zimě. No, těch faktorů je víc. Rusko je rovina. A když ti teče voda z hor, tak teče rychle, když přijde do té roviny, tak se rozleje, teče pomalu, zatéká všude možně. Začnou deště, na té rovině to, ty deště nemají kam odtýct, tak tam zůstávají a začíná Rasputica. Začíná blátičko. Ano. Rasputica je opravdu blátičko, který stojí za to. Jsou na internetu, myslím, že jsou to ze Sibiře záběry, jsou tam, jak tam různě zkoušeli různou techniku, jako to, takže tam můžete si kouknout, co to Rasputica vlastně znamená, že když to bláto má hloubku nějaký 3-5 metrů, že opravdu to není sranda, že tam utopíte i náklaďák naprosto jednoduše, že ty chlapi pak kolikrát mají co dělat, aby tam odsaď utekli. Takže v těch oblastech je hodně vdov, pánové, jo, pokud máte zájem, je tam hodně vdov. Takže to není jednoduchý. A to máme na podzim a na jaře. A teď máme období, kdy prostě je období deštů. Dokud to nezmrzne, tak v podstatě kromě těch silnic, které jsou vybudovány na tom, že jsou tam, já nevím, několika metrový náspy dolů do země, šutrů, který se nepropadne, je to o to podloží opřeno,
tak po těch se dá jezdit, ale to jsou přesně jenom ty silnice. Tam se, ano, ano. Jo, jakmile vyjedou do pole, tak to končí. Takže naše slavná evropská technika, která dneska běhá po Ukrajině, jako jsou třeba ty Cezary, který jsme taky, teď nevím, jestli se koupili, ale měli se kupovat. Koupili se a poslali se tam. A poslali se tam, jo, a nebo Dany, Slováci tam poslali Zuzany. Ano. Jo, tak tyhle ty se můžou pohybovat v podstatě jenom po těch zpevněných vozovkách. Takže se můžou schovávat ve vesnicích a pak... V městech. Jo, prostě... Tam, kde jsou silnice. Tam, kde jsou silnice, kam nemají... Podle toho to dopadá. Dneska ruská armáda už je vybavena spoustou dronů. To za půl roku udělali obrovský pokrok. Na začátku tam ty drony v podstatě neměli. Dneska má každá četa, možná každý družstvo nějakého operátora dronů, takže koukají, kde co je, kde co lítá. A takže je strašně jednoduchý tuhle techniku najít. Takže v podstatě je to mlýnek na veškerou techniku, která z Evropy šla. Že by se zvedla v Evropě nějakým významným způsobem zbrojní výroba, to jsem si nevšiml. Takže v současné době vlastně všechno, co měly evropské státy na svoji obranu, tak je na Ukrajině a většinou už... Ve šrotišti. Tak, jako šrot. A teď nám přišly mrazy. To znamená, Rasputica zmrzne, to je otázka tak týdne 14 dnů. A bude se moc normálním způsobem válčit. Uvědomme si, že dneska na straně kyjevského režimu je zhruba 40% vojáků, kteří nejsou narození na území Ukrajiny, když většina z nich má dneska občanství ukrajinské, nicméně to nejsou rodáci, to znamená, není to jejich území, nejsou s tou zemí zžití, neumí v těch podmínkách vegetovat, takže to pro ně bude velmi těžké. A Rusko zmobilizovalo 300 tisíc vojáků. Když řekněme, že z těch 300 tisících 50 tisíc ucpalo ty obrovské díry, které na frontě byly, protože ta fronta má přes 1000 kilometrů. Ne, je to dlouho. Jo, takže to není sranda. Tak furt máme tady nějakých 250 tisíc chlapů, který byli vyhnaný z práce, který zvedli z rodin, zvedli je z gauče od piva, teď je dva měsíce honili, aby ztratili nadbytečný kila. Jsou připravený a oni budou sedět někde v kasárnách a čekat, proto je mobilizovali. Můj oficírský mozeček mi napovídá, že to by byl absolutně nesmyslný krok. Tyhle ty lidi jsou připravený na to, aby zahájili ofenzivu a Rusko zimní ofenzivy umí. Ivane, další věc, seš raketák. Tady spadly dvě rakety Grad, ruské výroby. To nebyly Grady. Nebyly? Ne, to byly S-300, to byl proti... To byly S-300? To byly protiletadlový raketový komplex. Na Polsko. Okamžitě naše vláda, Pekarová, Fiala, všichni řvali, že Rusko začalo sílet na členský stát NATO. No jo, jenomže ono se nakonec ukázalo, že ono to opravdu nestřílilo Rusko, ale střílela to Ukrajina. Ivane, jak je možný, že když se střílí proti nepříteli, který je na východě, že ta raketa, ten S-300, ty rakety, že lítělo na západ? Já to neumím pochopit. Mě to rozum nebere. No já to... Na tom západě žádná ruská síla není. No, mezi těmi jednotkami a polskou hranicí tam nikdo není. Jako je to možný v případě, že on střílí takzvaně na odletu, to znamená, že nechá si tu raketu přeletět přes sebe, jo, a pak teda nelítá, nestřílí, jako když letí proti němu, ale střílí jako do zadku, jo, za ní. Takže to možné je.
Jo, tímhle tím způsobem. Ovšem to by ta raketa musela teda letět někam tam, aby se mohla tímto způsobem střílet. To, tenhle ten argument teda, řekněme, jsem ti svým způsobem vyvrátil. Jenomže už od doby vzniku protiletadlového raketového vojska, kdy ještě to ani nebylo schopné jezdit na kolech, tak se řešil jeden zásadní problém, a to je, co s raketou, která mine cíl. No. Protože vem si to, že to máš nějakých 300-500 kilo bojová nálož, kolem toho je spousta nasekaného železa, to jsou ty střepiny, které pak rozšrotujou to, co potkají. A má to taky nějaký palivo, který umí bouchat. Takže co s tím? Protože tohleto, kdyby spadlo v jednom celku někam dolů, to, tak to je rána jak prase. Ne, takže už od počátku vzniku raketového vojska se to vyřešilo tím, že v okamžiku, kdy mine raketa cíl, tak se vydá povel pro raketu samozničení. Bouchni. Rádiově. Rádiově, protože oni jsou rádiově řízený. Jo? Kromě tohle toho, tam má ještě časový spínáč, že když je spočítaný, že na motor může letět 4 minuty, pak ještě může se trvačností letět minutu a pak už prostě aerodynamicky na to nemá a začne padat, tak tam má časový spínač, který prostě po těch 5 minutách vydá povel k samozničení. Jo, v případě, že by někdo zarušil ty radiovity. Je to ošetřený, protože protiletadlový vojsko si umisťuješ na své území a ta raketa padá na tvé území, to znamená, že by zničilo tvůj barák, tvoje postavení. Představ si, že tyhle ty rakety nebouchly. No právě. Viď? To je divný. A další věc. No já ti řeknu proč, protože proč? Tyhle ty jednotky protivzdušné obrany se můžou, válka dokáže všechno, se může stát, že pozemní jednotky, které jsou kolem ní, prostě odjedou, skončí, jsou zničený a může někdo útočit přímo na ní. Tak jako poslední sebeobrana těchto těch lidí, protože jako oni sice mají samopaly, ale to je o ničem, tak poslední sebeobrana těchto těch útvarů je to, že tam dají režim zem. Ta raketa potom nevypne sama sebe, ale je naváděna trajektorií na nějaký bod na zemi. Jo, ano. To znamená, že u této rakety, která padla do Polska, musel někdo zapnout režim zem. Takže zapomeňme na náhodu. Samozřejmě, někdo to musel zapnout. A co je zajímavé, tady už jsem četl zprávy, že to spadlo na nějaký statek, nebo zabilo to nějaký dva lidi, nějaký to zranilo. A nějaký traktor. A nějaký traktor, nebo co? Ale nejenom jsem dneska, než jsme šli vysílat, tak jsem se dokoukal, četl, že prezident Duda vydal prohlášení, že se ta druhá raketa nenašla. Tak nejdřív řekli, že tam spadly dvě rakety, no. že to vystřelili Rusové, nejdřív takový strašný ten, až když i Spojené státy a všichni řekli, že to bylo z ukrajinské strany, tak se najednou ta druhá raketa nenašla. No, tak asi byla odpalená jenom jedna. Když tam bouchlo dvakrát. Tak tam bouchlo asi ještě něco jiného. No ne, to jsou takové dezinformace. A samozřejmě, protože pokud to tam neuvidíš na to, tak nemůžeš říct, co tam bylo. To máš to samý s Krymským mostem, že jo? Tam byly dva výbuchy a měla tam bouchnout jedno auto. Co byl ten druhý výbuch? Prej to byl ten vlak, co tam bouchnul nad tím. Dobře. Ale spadly dvě části mostu. Je to divný. Možná, že to je možný, nejsem stavař, ale je mi to divný. Jinak pro tu informaci, já jsem tady měl minulý nebo tak nějak tu válečního zpravodaje a volala nám jeho kontakt na Krymu, když tam jede natáčet pro tu mexickou televizi, ta Julia. Sice jí to ten telefon strašně blbnul, protože si nechala puštěný rádio na hlas, to je jedno. Ale ona tam prohlásila, že já jsem si na to ptal, nebo Milan, 29.
tohohle měsíce by měl být ten most opravený a naplně zprovozněný. Ano. Jsou to spadly dvě celé ty oni ty části takový. Oni celý tyhle ty železné části v podstatě svařili, přivezli na pontonech, zavřeli teda tu automobilovou část, tu druhou, přivezli to na pontonech a jeřábama to tam vlastně posazujou. Takže tam šlo jenom o tu dobu, než svařejí tyhle ty další úzeky, než se to udělá. Ale je to tam stejně divný, jak je to možný. Já jsem si vždycky myslel, že Krym to je neuralgický bod celého toho konfliktu ukrajinsko-ruského, tím, že si to připojili Rusové k sobě, jak se tady jim říká anexe, přičemž... Když si někdo anektoval Krym, tak to byla Kateřina II. Tato v podstatě politicky dobila, protože na základě smlouvy s krymským chánem... Ale tam byla válka. Oni tam vyhráli válku. No jo, ale pak byla... Mírová smlouva, oni se to vzdali. No, protože on měl dvě možnosti. Buď uzavře smlouvu s tureckým chánem a bude to turecký a bude válka pokračovat, anebo to podepíše s Kateřinou II. Tam byl krymský chanát, že jo? Ano. No, takže... Buchara Bachčisaraj. Cože? Buchara Bachčisaraj. Ano. Jak je možný, že si ten most nedokázali uhlídat? Že tam mohl přijet nějaký ten diverzant s tím nákladákem plný výbušnin? Nejsem policajt. Nicméně, tak jak to bylo postavené a jaký jsou k dispozici informace, tak to byla velmi dobře provedená zpravodajská akce. Ani ten řidič nevěděl, co veze. Bylo to velmi dobře, takže ten v podstatě spáchal sebevraždu, aniž by o tom věděl. Ano, on zajenul. A tyhle ty hrátky tajných služeb bohužel jako někdy se dají chytit, někdy se nedají chytit. Prostě použili maximální znalost místního prostředí. Udělali to dobře. Udělali to velmi dobře. Využili samozřejmě tu převahu, kterou mají, že je tam spousta zpravodajských výzvědných dronů a kosmický průzkum a prostě všechny tyhle ty věci. Použili to, povedlo se jim to. Tak vážení posluchači, blíží se nám 8. hodina. Už je tolik? To znamená, že my budeme se stávkou a já bych jenom chtěl vás upozornit, že můžete samozřejmě na Ivana Kratochvíla psát SMSky s dotazy na telefon 731 720 756. No a ve čtvrt na 9, kdy se tady opět uslyšíme, tak můžete ji volat přímo do vysílání. A můžou to být dotazy na cokoliv, samozřejmě, my tady nejsme dneska už se zaměřený, jenom jsme chtěli vzpomenout ze začátku na to datum 17. listopad a já ještě naposledy, úplně než skončíme, víš i kdo, aspoň já, co jsem zaslechl, tak kdo zmínil rok 39, 17. 11. Všichni byli, ty politici, papaláši, byli na Národní. Uh-huh. Tomio Okamura nebyl na Národní. Uh-huh. Ten byl u té Opletalovy desky pamětní, uh-huh. Dneska je to Opletalová ulice, a byl v Kobylské střelnici, kde tam stříleli ty studenty. No, a tam by se mělo jít. Tam by měli být, a ne... Jo, ale tak ty jako... Přesně takom každý svými kroky hlasoval a dal vědět národu, co je pro něho důležitější. Ano. Jestli koryto, anebo národ. Je to tak. Takže vážení přátelé, dnešní první hodinka povídání s Ivanem Kratochvílem je pryč. My si jdeme teda na tu cigaretu. Na tu cigaretu. Ivan si jde udělat novej čaj. No a vy jste tady 9.5 naslyšenou, takže budu se těšit. Já určitě taky. Tak je po přestávce a my jsme tady zase s vámi a pro vás s Ivanem Kratochvílem. Ivane, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer všem. On to má, Ivan, hrozně těžké.
No, protože většinou naši hosté, kteří jsou tady ve studiu, tak po tom vysílání si ještě sedneme a podiskutujeme, popovídáme si. Udělá se rozbor. Udělá se ten, no ani ne rozbor, ale takový pokecání. A mnohdy je to velice příjemný, osobní, že jo, a to. No a ty musíš, hold, okamžitě v 9 hodin vypadnout, aby si to do 10 stínul domů. To musím, no. To je pravda, že to posazení u toho krbu, když praská to dříví... Teď jsem tam přikládal. No, to dlouho snad už trvat nebude. No, já nevím. Ivane, poslední otázka, než jdeme na moje, než jdeme na to. Já už jsem to nakousl v té první hodině. Jak se díváš na současnou Českou republiku a na její politický systém, který stíhá trestně a soudně lidi jenom proto, že mají jiný názor a že mají vlastenecké cítění. My oba dva, ty jsi stíhán, já už jsem obžalován, já už čekám na soud, mě už dokonce poslali, on teďka je novej ten, jmenuje se to dohoda o vině a trestu, takže mi přišlo, že na tu dohodu jsem dostal 8 měsíců vězení na 15 měsíců za pořad o Katyni. Já vím. Jo. A to jsme odmítli, jsme odpor dali, takže čekám na soud. Ty už seš stíhán roka 3/4. No, já už jsem měl dokonce i soud o tom, že to trvá dlouho a soud rozhodl, že to je v pořádku. Protože museli jsme složit kauci, jsem pod kontrolou, nesmím opustit území republiky, musím být 10 hodin večer doma, takže v podstatě žádná dovolená. Nejhorší je to, že nemůžu ani na Slovensko. Takže to máš příbuzný? To máme příbuzný, takže to je jako komplikace, takže když mě chtějí vidět, tak musí přijet za mnou. No, takže je to sice fajn, že švára má krásný barák v horách, ale... Ty tam nemůžeš. Když chce vidět, tak musí ke mně do panelákového bytu. Jak se teda díváš, to je ta původní otázka, na tenhle ten režim současný, který nás stíhá v podstatě za nic, jenom za to, že máme jiný názor? Víš, tady je třeba přestavět úplně celý systém soudnictví, protože je to špatně postavený. Od začátku je to špatně postavený, je to postavený prostě proti logice fungování lidské společnosti. Ta takzvaná nezávislost znamená, že jsou lidi, kteří můžou si dělat, co chtějí, ano. A že nikomu v podstatě nejsou za nic zodpovědní, což je špatně, protože buď tady bude vládnout ten, kdo tady vládnout má, a pak ten dotyčnej buď je k tomu určen, když je to monarchie tím, že je monarchou, nebo když máme republiku, tak tím, že je zvolen, ale pak ten dotyčný musí taky za to brát zodpovědnost. A tady jsou lidi, kteří rozhodují o osudech lidech a nezodpovídají se nikomu. No právě. Já totiž tenhle ten současný režim mě připomíná, a já ho připodobňuji k tomu, co jsme tady měli za protektorátu. Bémen und Mähren. No, tam to bylo to tež. No dobře, ale oni by se zodpovídali říši, že jo, třetí říši. No oni vlastně dneska ty soudci se taky zodpovídají. Říši. Ano. Jdeme na ty otázky, protože se jich tady vyrojilo dost, tak já jdu na ně, abychom je stihli. No ježišmarja. Tak, vážení přátelé, první z nich beru, jen co se mi to otevře. Dobrý večer, pánové, ale ono to je jedno, od koho to byla raketa. Ruská nebo ukrajinská. Rusko je přesto viníkem a agresorem. To prohlásil Bundeskanzler Scholz. Takže provokace, ale lidé jim už to neberou. Děkuji, dobrý pořad, posluchač. Lubomír. Co k tomu říct? To je jeho názor. No, pan Scholz, to je celkem jasné, že jo. Beru telefon, vem si sluchátka. Protože tady máme první telefonát. Tak, dobrý večer, slyšíme se.
Haló, haló, slyšíme se? Tak slyším tam nějaké... Slyším tam vodu. Vodu, takže to bude něco divného. Takže jdeme na další. Posledně už se nám stalo, že nám tam někdo takhle to dělal. A to jsou provokatéři, anebo nevím. Vemu ten telefon ještě jednou a uvidíme. Tak, dobrý večer. Slyšíme se? Neslyšíme. Takže to není nikdo, kdo chce telefonovat, to je provokatér. Tak, dobrý večer. 28.10. nás na demonstraci SPD vyzvalo na demonstraci dnes. Na internetu informace nebyly. Tenhle ten telefon už neberu, protože to je pořád ten samej. Na dotazy, tohle to je telefon jiný, takže ten vemu. Pak se vrátím k té SMS-ce. Dobrý večer. Haló. No, slyšíme se? Haló. Slyšíme se? Já jsem tu paní slyšel. Já nevím, nějak to teda zlobí. Haló. No. Takže zřejmě nás asi paní neslyšela, ale nám tady to funguje dobře. Slyšíme se? Ne. Takže nevím. Nevím, co se děje. Mám to tady nastavené, telefon je zapnutý, takže zkusím ještě jednou a pak budeme brát jenom SMSky. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Aha, tak teďka bychom se měli slyšet. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Šáka Spolavní. Já nejsem určitě provokatér, takže se dovolá. Já vím, to už je mi jasné. Já jsem tady zapomněl něco vypnout, takže teď už se slyšíme, tak povídejte. Pane Kapala, přeju hezký večer a chtěla jsem se zeptat jednu věc. Dneska vystupoval na demonstraci České televize pan Tika. Bylo to moc hezky, co tam řekl, bylo to pěkný, úplně super. Chtěla jsem se zeptat i pana Hustá, pana Kutila. Já jsem chtěla dlouho, My vás strašně špatně slyšíme. Ten telefon je hrozně potichu nějak. Tak to je to. To slyším trošku. No moc ne, tak povídejte, že jste slyšela na té demonstraci, ano. Pana, to bylo moc hezký. Chtěla jsem jinak teda pochválit panu Petrovi. Dala jsem tam dokumentární adresu svobodného rádia, aby lidi viděli, tak tady trátil a tomu se musí obracet i získat informace, tak to je jedna věc. Paní Šárko, my vám vůbec nerozumíme. Vůbec nerozumíme. Tak to asi ukončím, já zkusím zavolat odinu. No, protože to opravdu velmi špatný, no. Dobře, zavěcím a zkusím dávat. Ano, díky. Tak, já jsem to měl zesílený úplně na maximum. A přesto to. Takže znova tu SMSku. Dobrý večer, 28.10. nás na demonstraci SPD vyzvalo na demonstraci dnes. Na internetu informace nebyly, na dotazy nikdo neodpověděl. Šli jsme na Zelňák, ale tam už byl stromek a rozestavené boudy na Svoboďáku rejdili do Broseři. A co říkáte na ty pitomce, co polevají obrazy v galeriích a stávkují i přes zákaz děkana na školách? Já bych ty první zavřela a škodu jim dala k úhradě. Ty druhé ze škol vyrazila, ať táhnou makat. K naší vládě zaslitých puberťáků se raději ani nevyjadřuji. Byla bych vulgární. Bože, čeho jsme se to dožili. Moc vás oba zdravím a té všechny vlastnice Blanka T. z Brna. Tak Ivane, co ty bys si řekl na to, že tak k tomu SPD se nemůžeme, že tam tady měli být. Co se týká SPD, nevím, ale co se týká školství, tak je potřeba vrátit úctu zpátky do škol, úctu k učitelům, protože pokud nebude ze strany žáků a rodičů úcta k práci učitelů, tak ty učitele ty žáky nic nenaučí. A proto je tam taková volnost a všeho možného, protože někdo se snaží debilizovat národ. Je to tak, ano. Snaží debilizovat národ.
takže já také nevím o tom, proč tam ta demonstrace SPD nebyla, taky nevím. Vím o tom, že Tomio Okamura byl dneska tam u té Opletalovy desky, té Opletalce, a potom myslím, že byl na silnici bývalej, takže nevím. Tak, další SMS-ku. Dobrý večer, pánové, domů minulého režimu si nepamatuji, byla jsem ještě malé dítě, ale co vím, že vše fungovalo, naše země zkvětala. 89. rok, který pro mě znamená první krok ke zničení Československa, druhá rána bylo naše rozdělení. Pomalu se blížíme k zániku a já doufám, že se jim to nepovede a jednou budem opět silné Československo. Oba vás moc zdravím, na Ivana se budu těšit v Roudnici, s panem Kapelem se snad také brzy setkáme. Mějte se moc krásně, Katarína. Díky, paní Katarino. Tak Ivane. Jo, těším se na Roudnici. Já vím, že tam má být. Kdy to tam má být? Teď je tam ten seminář a není, je to v Roudnici, je to litoměřický odborný seminář. Kdy? V sobotu teďko. Teďka v sobotu. Teď v sobotu. No, tak je docela možné, že se tam možná vypravím. Tak se vyprav, já budu jenom rád. Budu jenom rád. Se tam uvidíme, mm-hmm. jak to bude. Domluv se se Saňou. Tak, tady telefon nám skončil, tak jsem, než jsem ho stačil vzít, tak máme další SMS-ku. Dobrý večer, pane. Tak, ten telefon zkusíme vzít. Tak, dobrý večer, jak se slyšíme? Dobrý večer. Posluchač Výšková. No, můžete hovořit, slyšíme vás dobře. Ano, dobrý večer. Ano, dobrý večer. Zdravím vás, pane Kapal, a zdravím i vašího, pana Kratochvíla. Pana Kratochvíla. No a já se chci jenom vyjádřit dnes svýmu 17. listopadu. Je mě 75 let, ale já si myslím, že pro mě to vůbec je bezvýznamný den. Ale jedině kvůli čemu se jako, to si jako myslím a uvažuju, takže jedině pan Okamura se dobře dneska vyjádřil a že tam šel ústit. Ano, ano. Ten 39. rok, kdy byli jako ty zavřeny vysoké školy a studenti byli perzukováni. Ano. A další věc ještě. No, chtěl jsem se vyjádřit, že člověk dneska fakt nemůže vyjádřit svůj názor. Já mám strach, mám 75 let a mám strach něco vyjádřit, třeba k tému Ukrajině nebo něco, aby nebyl zase perzukován. No, pokud veřejně nevystupujete, tak asi to nehrozí. Jo, ale... No ale já jsem, že vás přerušuji, já jsem byl za komunistů, totiž jsem měl problém tady, že jsem taky vystoupil proti ním a byl jsem soudně stíhán, tak dneska v 75 letech mám fakt raz, abych se zase neodstřel někde u soudu. No vidíte, tak byste se tam třeba poznali. Potkali, já jsem o rok mladší a mám to úplně stejně. Za minulýho režimu i teď. No ještě jedno dodatek teďka. Dneska jsem četl, že většina, tak 50% lidí říká, že bylo lepší za socialismu. A já myslím, že taky s tím souhlasím. Co vy na to říkáte? Já jsem za socialismu byl vyhozený z práce. Ale protože jsem nebyl jiný, tak jsem nestrádal. Dneska to ti lidé, kteří jsou vyhozeni z práce, mají daleko horší. Takže když vezmeme v úroveň školství, zdravotnictví, průmyslu a všeho, ano, za toho socialismu naše země, jak to tam psala posledně, zkvětala. Dneska už, nejenom, že neskvětá, dneska se dopracováváme ke státnímu krachu. Ivane, co ty by si na to řekl? Můžu vás... Děkuji vám moc krát. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou. No, co... No, v podstatě obíláme to pořád okola. Jako byli jsme 10. na světě a teď jsme Bůh ví kde. Tak, dobrý večer, pane Kapane, dobrý večer i panu Kratochvílovi. Chtěl bych se zeptat pana Ivana, jako bývalého raketáka, na ty izraelské systémy PVO, které byly odeslány na Ukrajinu. První den se o nich mluvilo jako o zbraních, které zničí všechny drony Ruské federace, ale teď už potom ani pes nehlesne. To samé,
To samé systémy Patriot, prostě nic, děkuji za odpověď. Richard Hoch ze Strakonic, přeji hezký zbytek večera. Děkujeme vám taky. Tak Ivane. Každý raketový systém je určený k tomu, aby řešil kousek něčeho v dané problematice. Jo? Proto máme malého dosahu, krátkého dosahu, středního dosahu, dalekého dosahu a pak máme i kosmický průzkum zabezpečení a tohle. Ta kupole železná, kterou Izraelci vyvinuli, tak vyvinuli na podmínky obrany Izraele. Hmm. Jo? Proti tomu, že tam prostě jdou, ano, malé cíle, ale jdou, jsou to většinou neřízené rakety. Prostě po to, co se tam, ano, s čím se tam tak střílejí. Jo? Takže to bylo dělané na to. To není dělané na ukrajinskou válku. Jednak to území je výrazně větší, takže ten systém má taky nějaký dosah. Omezený dosah, takže těch, to je v podstatě jeden komplex, ten nic nevyřeší. Ten přikryje nějakou budovu, jo, prostě nějaký úřad, možná nějakou fabriku a to je všechno. Nevyřeší to jako zásadně nic takového. A každý takovýhle, protože to součást systému, pokud nevemeš celý systém, tak je to k ničemu, protože vždycky na takový obranný prostředek existuje zbraň, kterou on není schopný likvidovat. Jasně. No? Takže jasně. Dobrý, jdeme na další dotaz. Tak ještě k tomu, že se o tom furt psalo. No samozřejmě, protože vždycky za každé války funguje na obou stranách propaganda. To, ano, je součástí války. Já si na to pamatuju, za druhé světové války, takže naše zbraně vítězí, tady vykřikovali Němci a přitom dostávali u Kursku na zadek. Jo, takže další. Dobrý večer. Je možné ještě vrátit úroveň naší armády do doby před sametovou revolucí? Vysílání máte pěkné, píše Eva Fidlerová. Paní Evo, je to možné. Ale? Dokonce je to, řekněme, můj sen, že bych byl strašně rád, kdybych se mohl podílet na tom, aby se ta armáda vrátila tam, aspoň tam, kde byla předtím, než byl zahájen převrat. Nicméně je to otázka spousty úsilí, spousty času, spousty peněz a vyžaduje to i podporu obyvatelstva, protože to znamená, že ty chlapy budou muset zvednout zadek a budou muset se stát opět muži. Jo, že z nositelů kalhot se stanou muži. A ono to bolí. Ano. Já si neumím představit, jak když koukám po těch ulicích, když jdu na ty dnešní mladý 18-19 ty kluky, já si nemůžu, neumím představit, že by vydrželi přijímač. Jenom přijímač. Vydrželi. Ale toho breku. No. Jdeme dál. Dobrý večer, k tomu už něco říci a za i neinformovanost může v plném rozsahu zaprodaná Česká televize Nova Prima a teď už pan Souku už blbnul. Mimochodem, sám jsem už marot z toho takzvaného šetření. To snad ani možné, ta zloupilost, jak to psal v Evrověku. Slyšel jsem, že Švédsko ruší výrobu elektromobilu. Asi ví proč. Pěkný večer, Marianka, Severní Morava. Ono se totiž ukazuje, Ivane, že ten v současné době ta elektromobilita je jaksi šlápnutím mimo. Ale ono je to od začátku šlápnutí mimo. Kdo trošičku rozumí problematice, tak musel vědět, že je to nesmysl. Že to prostě je politické rozhodnutí, které je tlačeno politicky a prostě to není dáno vývojem společnosti, ale tlakem někoho, kdo je u moci. Nic jiného v tom není, protože je to neekologické, je to drahé a je to v podstatě nefunkční. Ano, elektromobily jsou, mají svoji, řekněme, svoje uplatnění v společnosti, ale ne jako masový prostředek. Má to svůj význam tam, kde je výbušné prostředí, jo, kde je příliš prašné prostředí, kde se musí zachovávat nějaké nestandardní věci, protože elektromobil je tichý, je rychlý,
dá se udělat tak, aby neházel jiskry, jo? Ale není to na obecné použití. Není. Máme tady telefon, takže máme telefonát. Dobrý večer. Paní Šárko, je máte, to slabé, ale zkuste to. Máte nějaký špatný telefon nebo signál? Ostatní telefony jsme slyšeli dobře. Není, vůbec nás není slyšet. Ne. Jste přerušovaná, to znamená, jste mimo signál nebo na slabém signálu? Na slabém signálu určitě, protože to vůbec není, že je to přerušované, je mi líto. Napište SMS-ku. Tak. Já jsem to dal na maximum a stejně to nebylo slyšet. Takže, vemu další telefonát. Dobrý večer, stište si prosím rádio, můžeme hovořit. Dobrý večer, tady posluchač Zavěra. Severní Čechy přímo nad Labem. Velice vás zdravím, všechny i posluchače. Chci se zeptat pana Kratochvíla na prognózu celého válečného konfliktu. Jestli vůbec má nějaký konec někde. Už by byl na čase. Dobře. A pak chci se ještě omluvit, že já jsem byla taky tím, kdo klíčema chrastil v Praze. Tak jak říkal, že to byl zděšený, tak mě taky vstávají vlasy hruzu na hlavě. A strašně se omlouvá. A mě mi to teď tady mladý, když tamhle podívat nějaký mladý starosta, nějakýho lídra, který jako takový mladý, nevím teď, jak se jmenuje, Hlaváček, nebo co. Tak já si mě úplně líto, jak je blbnou jim ty hlavy v podstatě, ano. Jistě. Vůbec nikdo neví, co to tady vlastně se děje. Mě dnes tady invalidovi servali na chodbě madla na to, že je tam nám přilatený, abych se mohla chytnout, tak si vemte, že vymalovali novou chodbu a někdo ty madla vyrval sem zdi. To jsem dneska tady volala policajty, protože jinak by to svedli na mě, že jsem to ještě udělala já sama sobě. Takže takhle se tady dějou a chovají se prostě lidi k tobě jak zvířata. Nevím, kde to prostě tam to chceme jít. Prostě to už se nedá vysvětlit. Paní Věro, díky moc za telefon. Ivan bude reagovat v krátkosti na ty madla a já půjdeme dál. Díky moc. Naschledanou. Jo, děkuji. Hezký večer. Naschledanou. Taky hezký večer. Tak povídej, co říkáš na to, že tam vymalujou a vymrou madla, že invalida se potom nedostane ven? Graffiti je v podstatě první výraz toho, když někdo v mládí neví, co sám se sebou, není zapřažen, má spoustu energie a ta energie není někam nasměrována s tím správným směrem, tak ty děcka pak vymýšlejí takové ptákoviny. Jo, to jsou pak ty dětský gangy a další věci. Prostě z mládeží se musí pracovat, musí se jí ukazovat nějaký smysl, aby měla nějaký cíl, kam může jít a něco smysluplného dělat, protože pak začne šikána a tyhle ty věci. To je všechno z toho, že ty děti nemají v podstatě cíl. Nemají co, ano, nemají cíl, nemají vizi. Tady je přímo na tebe otázka, jako informace. Dobrý večer, zbraně. Slováci budou opravovat tanky. My podle jakési poslední dohody budeme s Ukrajinci vyrábět zbraně. S Ukrajinci. Zbraně, které budou brát život lidem, vesměs mladým klukům, kterým začíná život. Tak člověk doufá jen v to, že ty, kdož mají na svědomí tato stupidní rozhodnutí, půjdou příkladem a uvidíme je v první linii. Povězte, kdy už lidstvo pochopí, jaká je lidský život nejen náhoda, nejbrž i vzácnost. Pěkný večer, píše Marian K. ze Severní Moravy. Zbraně jsou určeny k zabíjení, ano. To je jejich primární, řekněme, smysl existence. Pokud by celý svět existoval bez toho, aby existovalo násilí, nepotřebovali bychom zbraně. Nicméně i klacek je zbraň, i šutr, který leží na zemi, je zbraň. Zbraň může sloužit k tomu, že vám zabezpečí obživu. Zbraň může sloužit k tomu, že vám zabezpečí přežití v okamžiku, kdy na vás někdo útočí.
A zbraň může sloužit taky k tomu, že si můžete vzít něco, co nemáte a má to někdo ten druhý. A tady jsme právě u jádra pudla, protože pokud budete vykřikovat, já jsem pacifista, já zbraně nesnáším, já zbraně zakážu, tak všichni, kteří podlehnou této rétorice, tak jsou odsouzeni k tomu, že v okamžiku, kdy se tady objeví, stačí jeden jediný jedinec, který s touto myšlenkou nesouhlasí a naopak si řekne, to, co máte vy, já chci a já si to vemu, tak tomu nezabráníte, protože on bude mít v rukou zbraň. Tak. Takže aby tohoto nemohlo být, musíte mít tu zbraň taky. A ta zbraň musí být v takovém stavu, abyste ji mohl použít a vy musíte být v takovém stavu, že budete ochoten a schopen tu zbraň použít v případě, že někdo bude chtít po vás, abyste mu dal něco, co je vaše a co mu nechcete dát. A to je základní princip a proto v koloniích lidi zbraně mít nesmí, protože se jim berou i věci, které nechtějí dát. A proto kolonisté chtějí mít zbraně, které převyšují ty, které, řekněme, ty kolonizovaní mají. To znamená, že pokud nám někdo povolí, že můžeme mít luk a šípy, tak v tom okamžiku on má minimálně kulomet. Jo? A jinak těm zbraním, kdysi dávno Samuelu Coltovi vyčítali, že tím, že vymyslel a vyrobil opakovací revolvery na 6 rán, takže znásobil mrtvoly, jo, zabíjení. Že dřív to museli po každý rádě nabít, takže ta kadence nebyla taková a on jim na to řekl. Ukažte mi jednu jedinou mou zbraň, která by zabila jednoho člověka na světě, jediného, sama od sebe. Vždycky ji musí držet člověk. Takže ne zbraně, ale lidé se zabíjejí. Ano. Takže to jenom, ano. Už tehdy se to řešilo. Tak dobrý večer, pane Kapale, děkuji vám mimo jiné, co pro nás děláte, tak za dnešního milého hosta a prosím o předání vzkazu panu Kratochvílovi. Moc děkuji za krásnou knížku o Skřítkovi Dobřejovi i s osobním věnováním. Píše Jana Žítková z Ostravy. Jani, jsem strašně rád za zpětnou vazbu, protože vidím, že to funguje a že ty knížky teda už se rozeběhly. Protože ti, kteří si zasloužili o to, aby tato knížka vůbec vyšla, protože samozřejmě ten náklad se musel nějakým způsobem zaplatit a právě vy jste byli ti, kteří způsobili to, že se to mohlo dát do tiskárny, tak vám přísluší toto poděkování. Tak a teďka tady ze Slovenska. Dobrý den, pozdravím vás oboch, pánové. Služil jsem u armády od roku 86 u veterinární základně v 89. Chcem se iba opýtať na dvě věci. Údajně STB s Mosadom mali už v roce 85 naplánovaný scénár a postup Něžné revoluce. Co je na tom pravdy? A proč se neotvorily archivy pražského gestapa? Zabudl jsem se představit kapitán Drobný. A ještě pokračuje, jinak pilot, pan Vašek, co dokázal s MIGom 29, tak to byl pan pilot, zažil jsem ho na letišti v Žatci. Ano, já taky. Takže o tom scénáři, jestli něco máš nějaké informace? No, já to obejdu tím, že první v podstatě barevná revoluce byl rok 1968 u nás. To byla v celé Evropě. To bylo ve Francii, to bylo takže, v Itálii. No a my si to pamatujeme, ano, jo, protože my jsme nějakým způsobem s tím spojení. Takže ano, barevné revoluce probíhají a jsou stále modifikovány a vylepšovány a to, že se v tom roce nepovedly, tak teď už se povedly. Já bych jenom dodal, že existuje na trhu knížka, kterou napsal, už je mrtvý, bohužel delší dobu, ale skvělou knížku pan Miroslav Dolejší a jmenuje se to Analýza 17. listopadu. On to byl člověk, který se znal nebo byl ve styku s tajnými službami a všechno,
Takže celá tato slavná sametová revoluce, to bylo plánované dávno a dávno předtím, protože myslet si, že nějaký studenti a nějaký tady kováci, jak je přivedl Miller, a tyhle ty demonstrace položili socialismus, tak to je chiméra. Protože si vemte, že během pouhých 6,5 měsíců padly všechny socialistické režimy v Evropě. Ano, protože byly vytvořeny vnější podmínky. Přesně tak. Takže to je nejlepší, ta knížka je teda opravdu vypovídající. Bohužel ji nesmím číst, protože je nově vydaná a i její aplikace z té staré doby. Jo, ven ji nesmíš číst. Já jsem si říkal, kdo ti chodí kontrolovat večer do doložnice, jestli to čteš. Ne, v rádiu. Protože na to se vztahuje autorský zákon. Uh-huh. A jestli je to z internetu nebo z ty knížky, je to úplně jedno. Jo. Já jsem se snažil se do toho vydavatelství dovolat a kontaktovat nic. A bez toho to milionový pokuty, tak si to si nedovolím. Uh-huh. Ale jinak je to teda zásadní kniha. Dobrý večer, pane Kapale, telefon jste mi vzal, ale nic jsem od vás neslyšel, šla vám tam hudba. A provokátor určitě nejsem, Kubíček Alexandr Holešova. Pane Holešove, pane Kubíčku, tak to se vám omlouvám, protože třikrát jsem vám vzal telefon, třikrát se nic neozývalo. A já jsem si potom hlupák uvědomil, že to byla moje vina, protože jsem vypnul hudbu, ale nevypnul jsem ten vedlejší kanál. Aha. A ono se to tam obnovilo a začalo to tam hrát, takže já se technická závada. Já se vám omlouvám, byla to, protože tady mluvíte s hostem, všechno ovládáte tu techniku, takže se občas takováhle chybička stane i ve velkých rádiích. Tak to zkuste znova. Tak to když tak zkuste znova, no. Tak, a nebudu to rozšiřovat. Zdravím, pánové, nenastal už čas na likvidaci zeleného trička agenty CIA? Zdá se, že se jim vymyká z opratí. Je jediný, kdo popírá, že rakety byly vystřeleny z Ukrajiny. Ferda Stachovská. No on to musí popírat, protože on je iniciátor. Hmm. Jo, takže teď to bude pro něho velmi těžké, jak to vrátit zpátky, protože buď najde obětního beránka, na kterého to hodí a toho nechá ukřižovat veřejně. Ano. A nebo to bude o tom významně mlčet a po 14 dnech, až přejde zájem davu, jak se říká, tak prostě bude dělat, jako že se nic nestalo. To je... Ano. Tak dobrý večer. Ještě jeden dotaz. Přišel příkaz, že se musí všechny plynové kotle změnit na kondenzační. Koupili jsme nový, cena se vším 40 tisíc. Topil jsem 2 zimy a už nás donutili koupit kotel na dřevo. Jak dlouho bude dřevo, než se s tím začne spekulovat? Dřevo ze Šumovy rozvezli po světě, aby ho pak označili z odpadního na průmyslové. Tím se zvedla cena. Ano, to já vím. Už teď je dřevo 3x dražší než loni, píše Pepa. Máte pravdu, my taky topíme dřevem a já se omlouvám Ivanovi, ale o tom vím, protože oni totiž, my jsme se na to ptali, veškeré dřevo musí být označeno jako průmyslově zpracovatelné. Odpadové palivové dříví se kolonka zrušila. Tím pádem ta cena toho dřeva vylezla. Je to jenom administrativní. Jinak nic si z toho nedělejte. Na Ukrajině už je přídělový systém na dřevo, protože jim je jasný, že za současných podmínek se tam s dřevem prostě, no lidi nebudou mrznout, takže se bere všechno, co jde. Jsou případy, že dokonce rozřezali i dřevěnou lavičku, aby to mohli stopit, protože začíná zima. A to přitom tam plyn jde. Ano. Jo? A výpadky jsou vyloženě jenom na energetické síti a to ještě jsou tak, aby nešli přednášet velké objemy. Takže pokud by se vypínaly velké fabriky, což jsou velké spotřební zdroje, železárny, ale i prostě velké montovny, když by se snížil provoz na ukrajinských železnicích,
tak si dovolím říct, že pro domácnosti, aspoň v impulzním režimu nebo ve střídavém režimu, by elektrika byla. To znamená, že by se topit dalo, protože po plynu zatím nikdo nešel. Nicméně samozřejmě je jednodušší vypnout obyvatele a říct jim, že za to může ta druhá strana, a cpat, protože tam je vysoká elektrifikace železniční sítě a ty vojenské transporty prostě musí přejíždět, tak se snaží, aby ta elektrika šla přes ty. Tak zdravím vás, pánové, mám kamaráda, který dělá u armády, je v Chrudimi. A poslouchej dobře, už v roce 2014 mě prozradil, že dělají výcvik na obsazení donbaského letiště pro případ, že by se chtělo pomoci Ukrajině v tehdejší situaci. Už tehdy asi přemýšlelo na to, že by tam šlo. To znamená, hned v tom, když se připravoval a byl ten Majdán v roce 2014, tak už oni s tím plánovali. Na tuhle otázku reagovat nebudu. Na tuhle tu otázku budu reagovat, až mi skončí... Jasně. Jo? Až ti skončí soud. Skončí stíhání. Tak. Ale já už jsem obžalovaný, takže... No ne, tohle to je přímá souvislost s tím, jo? Ano. Jinak tam je to ještě horší, než si ten pán myslí. Mm-hmm. Ale říkám, nereaguju na to, nebudu o tom mluvit. Jasně, jdeme dál. Také se připojují, čekejte, já se tady... Také se připojuji a děkuji panu Kratochvíli za krásnou knížku o skřítku Dobrodějovi. Božena Zajíčková, Ústí nad Labem. Jak ty si to těm lidem takhle do Ostravy, do Ústí? Prosím tě, Petr Bureš slíbil každému, kdo dá peníze předem, že mu podepíšu knížku. Takže když jsme přivezli knížku z tiskárny, tak teď si nestěžuju, jo? Zavřel mě do mé pracovny a nepustil mě ven ani na záchod, dokud jsem příslušné penzum asi 80 knížek nepodepsal i s věnováním. Aha. Takže to byla nátlaková akce. Dobrovolně nátlaková akce. Ne, tak je to slušný, tak samozřejmě jsou to lidi, kteří dali to dopředu v podstatě v dobré víře, že nebudou podvedeni, tak museli to dostat jako první. Jinak, jestli se nepletu, tak v sobotu právě na tom litoměřickém odborném semináři o přestávce bychom měli tuto knížku pokřtít, což mi připomíná, že musím koupit dětský šampanský, který jsem ještě nekoupil. Kamu? No tu knížce. Jo, aby si pokřtil tím dětským šampanským. Vidíte, to dětská knížka. Jo, tak. Jo, to je taky pravda. On to pořádá Petr Bureš, tohleto seminář. Řekni jenom lidem, kteří byli na okolí, anebo to se potom domluvíme. Já bych mu radši teďka postavil další otázku, aby jsme zodpovídali na otázky. Tak, dobrý večer. Dneska jsem sledovala demonstraci u České televize. Byl tam Zdeněk Chytra. V komentářích jsem uvedla adresu vašeho rádia. Dotaz na hosta. Myslíte, že opravdu bude třetí světová válka díky Šárka z Polaví? Pedagog, který má svůj vlastní rozum a nedebilizuje se. A nedebilizuje žáky. Paní Šárko, je mi to velice líto, že tam byl špatný signál, ostatní telefony šly. Takže Ivane... Dobře, tak já začnu s paní Šárkou. Paní Šárko, jestli jste pedagog, který nedebilizuje lidi, můžeme se domluvit, máte na pana Kapala určitě kontakt, udělám vám besedu, přednášku, jak budete chtít. Můžeme si povídat o husitství, můžeme si povídat o válce, můžeme v podstatě, co chcete. To je nabídka pro vás, za to, abyste neřekla, že jsme vám tady jako takový malý bolestný. Ano, jo? Jinak děkujeme za to, že jste v komentářích uvedli naši adresu jako Svobodného rádia, to děkujeme, propagovat se musí. A teďka ten dotaz, myslíš si, že opravdu že ta válka bude? Válka? Ty rakety z Ukrajiny na polské území měly být v podstatě Gliwice. Oni těch pokusů už bylo víc. V podstatě odstřelení Nord Streamu 2
a Nord Streamu 1 jsme my vyhodnotili v podstatě něco jako glivice. Naštěstí nikdo na to nereagoval nějakým takovým tím blbým způsobem. Tady už ta reakce byla. Na tyto rakety Polsko začalo vykřikovat, že chce aktivovat článek 4 a poté článek 5. Ano. To znamená, už měli snahu, jsou tady lidi, kteří mají snahu tu válku vyvolat. Jsme opravdu o délku namaštěných dívčích řas od začátku třetí světové války. Nicméně je vidět, že i na té americké straně jsou lidi, kteří mají rozum v hlavě a ty to zastavili. Protože ta rétorika protiruská, která byla po těch raketách, se zastavila v okamžiku, kdy prezident Biden řekl, že podle jeho názoru to nebyla ruská raketa. Ano, ano, ano. Tím v podstatě jim zavřel ústa. Jediný, kdo na to nezareagoval politicky, byli naši takzvaní představitelé. A Zelenský. A Zelenský, no. Jinak ono to je možný Ivana taky tím, že ať se to tady u nás nepsalo příliš, tak byly volby, které ve Spojených státech a sněmovně reprezentantů ovládli republikáni. Změnil se poměr sil. Takže se tam změnil poměr sil, takže se dá čekat, že by oni vetovali de facto všechny válečnické snahy těch jestřávů, nemyslíš? Všechny válečnické snahy oni vetovat nebudou. No ne všechny, ale... Ale samozřejmě teleta... Možnost tady je. Přibrzdí se to. Se to, protože ta válka v okamžiku, kdy dospěje do nebezpečné výše, protože furt jsme tady u základních počtů. Rusové mají zhruba 150 milionů obyvatel, co jsou schopní postavit. Evropa má 350 milionů obyvatel. A Evropa má přes 500 milionů. Přes 500 dokonce. A kde jsem sebral 350? To má Spojené státy. To mají Spojené státy, takže jsem si to prohodil. Evropa má asi 560 milionů lidí. No. Takže jo, tyhle ty počty jsou prostě jednoznačné, takže dlouhá válka z tohoto hlediska je pro Rusko v podstatě konečná. Jo? To nejde. Oni nemůžou bojovat 5, 10, 15 let. Teď nemluvím o průmyslové výrobě a dalších aspektech, které do toho vstupují. Nicméně, co se týká vedení pozemních operací a přípravy obyvatelstva na válku, tak jsou na tom Rusové výrazně lépe, takže dneska už i američtí generálové prohlašují, že velkou válku v Evropě má Rusko vyhranou. Už z těch podmínek, tak jak jsou postaveny, když budu citovat Sun Tzu, který prohlásil, že generál jako správný vojevůdce zahájí válku tehdy, když jí má vyhranou, tak to je momentálně pozice Ruska. Pokud bude teď někdo rejpat do Ruska ještě víc, tak má 100% jistotu, že to prohraje, protože Rusko, všechny tyhle ty tendence, které jsou, průmyslová výroba, schopnost obyvatelstva, připravenost obyvatelstva na válku a další věci, je na tom výrazně lépe než Evropa. Já jsem říkal, Evropa, to jsou počty celé geografické Evropy, ne Evropské unie, aby bylo jasno. Jo. Tam je to výrazně je to menší, protože do té Evropy patří i až po Rusko. Tak, vážení přátelé, protože máme za minutu 9. Vem ještě ten telefon. Tak musíme končit, protože Ivan za prvé musí odjíždět a za druhý následuje další živý pořad, tak abychom ho to neprodloužili. Takže já okamžitě potom, jak se rozlouším, vypínám. Bez písničky tentokrát. Takže Ivane, díky za to, že jsi si udělal na nás čas. Omlouvám se, že jsem byl tak ukecanej dneska. Nebyl jsi moc ukecanej, bylo to dobrý. Já jsem byl asi ukecanější v některých chvílích, ale s tebou se dobře povídá, no. Děkuju. Já neustoupím ze své tradice, prosím, abyste mi to odpustili, ale pánové a dámy, to, proč tady jsme, je láska. Mějte se hezky, milujte se navzájem,
Milujte naše děti a naši zem. Dobrou noc. Dobrou noc.